co jsme se naučili o víkendu, nová rubrika, která bude vycházet každý úterý a nahradí pondělní rozebráno. Budeme se zaobírat všemi top 5 světovými ligami a dozvíte se, co se během víkendu stalo a možná co vám uteklo. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Slávě může být světová. Na úvod vezmeme jedno téma, které se úplně nestalo o víkendu, ale považuji ho za natolik klíčový, že ho zařadím i do víkendového výběru a je dost možný, že podobný témata z Ligy mistrů se čas od času objeví i v téhle rubrice, co jsme se naučili, protože přece jenom Liga mistrů je důležitá a i když to bude trochu zpětně, tak se na to můžeme takhle podívat. Výkon slávě proti slavné Barceloně mě ale natolik zaujal, že ho musím připomenout i v úterním videu. Nejde o to, že s Barcelonou prohráli 1-2, ale jakým způsobem celý utkání odehráli, byl ohromující a určitě si zaslouží maximální podporu a uznání za předvedený výkon, protože nejenom odehrát vyrovnané utkání proti takovému gigantovi, ale dokonce být herně lepší, byl nezapomenutelný zážitek a já jsem rád, že jsem to mohl vidět na vlastní oči, respektive být při zahájení utkání dokonce na hřišti. Výkon Slávy na mě udělal obrovský dojem a po takovém výkonu jsem byl přesvědčený, že můžou porazit kohokoliv. Samozřejmě jim hodně pomohli i domácí fanoušci, kteří už klasicky udělali fantastickou atmosféru a své fotbalisty hnali dopředu. Nechybilo mnoho a klidně mohli zůstat všechny tři body v Praze. Stačilo pro mě šance, ale nakonec si vítězství odvezla Barcelona, přestože si nemyslím, že bylo úplně zasloužený. Druhý téma máme z anglický Premier League a o historické vítězství se postaral Leicester City, který zesměšnil Southampton drtivým vítězstvím 9-0. Čímž vyrovnali rekord Premier League, který doteď držel Manchester United z roku 1995 díky vítězství 9-0 nad Ipswichem. Tento rekord tedy fotbalisté stru dokázali vyrovnat, ale zároveň se jim podařilo ještě něco extra. Vítězství 9-0 si totiž připsali na hřišti Southamptonu. Což znamená, že se postarali o největší vítězství v historii Premier League na hřišti soupeře. Mají tedy naprosto fantasticky rozběhlou sezonu. Arsenal na ně ztrácí 4 body, United 7 a Tottenham dokonce 8 bodů. No a vzhledem k tomu, jaké předvádí výkony, tak bude velice zajímavé sledovat jejich vývoj ve zbytku sezóny. Kádr mají zajímavě složený a pokud v zimě nikdo neodejde, tak se klidně můžou poprat o top 4 a účast v lize mistrů. Tottenham zažívá obrovskou krizi, největší od příchodu početína. United jsou úplně mimo, a to, že teďka vyhráli, tak to podle mě nic moc extra nemění, ale herním projevem a nějakou koncepcí do budoucna tam nevidím žádný progres a vůbec jim nevěřím, že by měli šanci se umístit v top 4. No a Arsenal je prostě Arsenal, tam asi nic nového se prostě nestane. Takže ten Leicester má reálnou šanci umístit se v top 4. Samozřejmě může se hodně změnit v lednovém přestupovém období, protože zkrátka United, Arsenal můžou nakupovat, se tak Tottenham může nakupovat, můžou se změnit trenéři a tak dále ale momentálně to má stroj rozběhnutý fantasticky a historické vítězství proti Southamptonu jim určitě pomůže v pozvednutí seberůvěry do dalších zápasů. A je to určitě něco, co vás úplně nenasere, ale naopak z toho máte radost a můžete čerpat i do těch dalších utkání. Granada vede španělskou La Ligu. Lídrem španělské ligy není Barcelona, Real ani Atletico, ale maličká Granada. O víkendu porazila 1 Betis a vzhledem k tomu, že se odložil El clásico mezi Barcelonou a Real Madrid, tak se Granada udržela v čele tabulky. Oba mají o zápas méně, pokud Barcelona vyhraje, dostane se na 22 bodů, pokud vyhraje Real, dostane se na 21 bodů, což znamená, že by oba předskočili momentálního lídra tabulky Granadu, která má 20 bodů. Jo. Ať už Barça o 2 nebo Real o jeden bod. Ani v případě remízy by však Granada nezůstala první, protože Barcelona má lepší skóre. Takže je prakticky jasný, že v momentě, kdy se odehraje El Clásico, tak Granada spadne na druhý místo. To však nic nemění na tom, že se jedná o naprostou senzaci, aby po deseti kolech vedla španělskou ligu Granada. To je prostě úplně úlet. A aby takhle mladý tým byl v čele, tak to se jen tak nevidí. Zajímavé je, že nemají vyloženě tahuna v ofenzivě. Nejlepším střelcem je Antonio Puertas, který má ale pouhé tři góly. Ze známějších hráčů můžete znát Roberta Soldáda, způsobení v Tottenhamu, nebo Adriana Ramose v Dortmundu. Ale tohle určitě nejsou hráči, kteří by byli nějak extra klíčoví, protože dohromady mají oba jeden gól. Jo, to znamená, nebo konkrétně Soldádo má jeden gól a Ramos nemá žádný gól. Takže pokud je sečtem dohromady, mají jeden gól dohromady. Každopádně minimálně Soldado dostává šance velice pravidelně, nastupuje v základní sestavě, má z deseti zápasů osmkrát z základu jednu z lavičky, takže on minimálně nastupuje, to, že goly nedává je druhá věc. A bude zajímavý sledovat, jak dlouho si Granada dokáže udržet v čele tabulky, a zda to bude mít dlouhodobého trvání. Pokud si však poslechneme trenéra Granady, tak o žádném boji o ligu mistrů nebo dokonce o titul nikdo nemluví. Stále se řeší záchrana, což je částečně alibistický, ale na druhou stranu je důležitý, aby hráči zůstali nohama na zemi, a uvidíme, kde to může skončit. Ono konec konců Lester se taky bavil o tom, že by se rádi udrželi, respektive Ranieri neustále zmiňoval, že cílem je záchrana a nakonec to skončilo titulem. Jo, prostě je to crazy, že Granada je první, že Granada reálně by to třeba i mohla vyhrát. Já si myslím, že něco takového se nestane, ale ono ve finále nikdy nevíte. Třeba se podíváme na konci sezony a vítězem bude Granada. No, uvidíme. Každopádně my jdeme na další téma a to jsou lídři italské ligy, oba ztratili. Jak Juventus, tak Inter o víkendu pouze remízoval a ani jeden z týmů nezvládl domácí zápas. Sari nechal odpočívat Ronalda, kterého na zápas ani nepovolal a bez ní si Juventusu na domácí zápas příliš nepovedl. Jedinou branku vstřelil z penalty Paulo Dybala, který je momentálně ve fantastické formě, než bych chtěl říct, že příčinou jeho skvělé formy byla moje návštěva na derby s Interem, kde vstřelil první gol sezóny, který jsem mu mimochodem předpověděl, ale něco málo na to možná bude, protože od té doby mu padá jeden gol za druhým a Dybala má zkrátka fantastickou formu. Ani on však nezábránil remíze na půdě leče. Inter ztratil dokonce na domácím stadionu, když si body rozdělil s Parmou. Remízu zachránil až v druhém poločase Lukaku. Třetí gol však Inter přidat nedokázal a odmítl tedy návrat do čela tabulky. Díky remíze Juventusu se Inter mohl znovu vrátit na první místo, ale pouze to ukazuje vyrovnanost letošního ročníku série A. Oproti předchozím je mnohem zajímavější a pokud si Inter dokáže udržet vyrovnané výkony po celý ročník, může to být ještě hodně zajímavý a klidně až do posledního kola. Přicházíme do Německa a Lewandowski se znovu trefil. Podobně vyrovnané je to ale také v Německu, kde o titulu bojuje hned několik klubů. Každopádně kromě neustáleho řešení vyhazovů trenérů jak v Bayernu, tak Dortmundu, je hlavním tématem Robert Lewandowski, který má po 9 kolech neuvěřitelných 13 branek a v kalendářním roce 2019 má nejvíce střelených gólů ze všech fotbalistů v top 5 světových soutěžích v součtu gólů a asistencí je na tom stejně jako Messi, ale v gólech nemá konkurenci. Je vtipné, že se neustále mluví o Messi, jak má fantastický ročník, jak je hlavním kandidátem na zlatý míč, kromě Fandajka. Přitom je tu Lewandowski, který má lepší statistiky než Leo, ale nikdo Kromě teda Německa se o něm nebaví a ve spojení se slatým míčem ho nespojují snad ani v Německu. Je to vtipný, ale Lovandovský je jeden z momentálně nejlepších útočníků na světě. Konec konců na tom jsme se shodli už v nedělním rozkecánu. Mimochodem se ještě nikdy v historii nestalo, aby měl nějaký hráč Bayernu po 9 kolech 13 střelných gólů. Jedná se o klubový rekord. Přecházíme do Francie a Paříž i bez zraněného Neymara zničila Marseille 4-0, což je mimochodem další historický milník, protože to je nejvyšší vítězství Paříže nad Marseille v historii. Kromě vysokého vítězství má Paříž už osmibodový náskok na čele tabulky, což je po 11 kolech velký rozdíl a možná ani nebude třeba čekat do Vánoc, aby se rozhodlo o vítězi League 1. Samozřejmě uvidíme, jaký náskok budou mít to okolo Vánoc a nového roku, ale ani bych se nedivil, kdyby to byl už dvojciferný a o titulu bylo prakticky rozhodnuto. A o to vtipnější je, že když se podíváme na počet odehraných zápasů, tak útočníků nejvíce nemá Neymar, Mbappé, Icardi ani Cavani, ale Chupo Moting. S deseti odehranými zápasy kterého následuje Mbappé z 9 a Icardi se 7. Samozřejmě je to taky vinou zdravotních problémů a hned několika hvězd, plus problémů s Neymarem v úvodu sezóny, ale přesto je komické, že v takto hvězdami nabitém útoku má nejvíce odehraných zápasů právě Čupo Motting. No a zapomenout nesmíme ani na třígolového amerického hrdinu Pulišiče, který pro Chelsea vstřelil důležité tři body při výhře 4-2 nad Barnley. Jednalo se o čistý hetrik, který přirošila pouze poločasová přestávka. Góly padly na 1-0, a poslední v druhém poločase na 3-0. Takže čistý hetrik pro amerického mladíka a zároveň se jednalo o první trefy Pulišiče v dresu Chelsea. Nutno říct, že bylo na čase, protože pokud by mu po deseti zápasech stále svítila nula v konce vstřelených gólů, Mohla by přijít první větší kritika, protože za cenu 60 milionů liber přirozeně očekáváte více. Díky hetiku se případná kritika samozřejmě hodně utlumí, ale přesto bude důležité, jak na tenhle výkon dokáže navázat a zda bude schopný předvádět efektivnější výkony pravidelně, protože musice je 21 let, ale v Dortmundu nastupoval pravidelně, takže to není žádný dorostenec akademie a i v Chelsea od ní určitě hodně očekávají a minimálně to, že by měl pravidelně nastupovat, být efektivní a dlouhodobě určitě rozdílovým hráčem. Co z víkendu nejvíce zaujalo vás? Dejte mi to vědět do komentářů. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.